Dámy a pánové, vítám vás u dnešního videa, já jsem Onděs a dneska se společně podíváme, jak by dopadlo utkání Slavie Praha proti FC Barceloně dle predikce v EAFC 26. Jestli se ti moje videjka líbí, nezapomeň mě dole podpořit a my jdeme na to. Mám tady Slavii, mám tady Barcelonu, odklikávám to, ale máme tady dresy Slavie, které jsou od sponzora Castor. Minulou sezónu měla Slavie Pumu. Pak tady máme klasický dres Barcelony. Já na týmech nic měnit nebudu. Tady můžeme se podívat na základní jedenáctky obou týmů. Ale jediné co víme, že Lamine Yamal Edenu nenastoupí. Ale tady ho máme. Takže to je jedna taková menší výhoda pro Barcelonu. A když se podíváme na sestavu Slavie, tak musím říct, že vypadá hodně důvěryhodně. V bráně je Markovič a překvapil mě na pravém křídle Mohamed Cham. Už se nám zahajuje zápas. A tady to máme, tohle je takzvaně u Edenu, bych rád řekl. Ne, není. Jo, tohle je jeden, borci. A máme to tady. Slavie rozehrává. A Oscar tady docela rozběhl se, no, a Barcelona je na míči. Barcelona je na míči. Ale dobrá obrana Slavie, tenhle balon vybojovala. A tady jako si myslím, že já čekám, než tam padne ten první gól, jo, ale Pedri. No, jako Barcelona docela zatím vaří tu Slavii. Já doufám, že Slavie tam trošku něco vybojuje. Ať už tady, nebo v utkání, které se bude hrát v Lize mistrů. A to, ale Slavie jde dopředu. Provod, no nevadí. No zrovna jsem to řekl a zrovna to takhle dopadlo. A hezky obrana Slavie. Mohamed Cham. To jsem prediktnul, že ten bude tady prostě velký borec v tomhle zápase. Já doufám, že proti Barceloně dá reálně gól, jo. Hej, jestli dá proti Barceloně gól a já to prediktnu, tak mi nahoď odběr prostě, jo. A Rafinha už tady běží na Markoviče a je to gól. Barcelona vede v 13. minutě 1-0. Borci to tady teda Slavie jak kdyby Ligu mistrů vyhráli, ale musím říct hezký gól. Slavie bude mít co dělat. Samozřejmě v utkání v Lize mistrů, které proběhne. Je to, myslím, 7. kolo. Tak Barcelona je jasným favoritem. Ale takovou remízku doufám, jo. Teďka Markovič tady předvedl zákrok. A uvidíme, kdo za Slavii bude chytat v tomhle utkání. Protože možnosti jsou tam dvě. Markovič nebo Staněk. Já si teda spíš myslím, že v tomhle utkání bude chytat Staněk, ale tady u nás je Markovič. 20 minut za náma. Barcelona s jednou střelou na branku a Slavie pořád z 0 střely na branku. Tady Lamine Yamal versus David Zima. A David Zima, hezky. Lukáš Provod. Kušej. Pojďme dopředu, borci. A Zima tam poslal centr. Ale bohužel nikdo ze slavistických svěřenců u něj nebyl. A tady Fermin. Lamine Yamal. Už tady kouzlí. Doufám, že teda nic nevykouzlí. A Chaloupek ho bránil jak nic. Lukáš Provod. Kušej, Sadílek, Chorý. A Slavie vždycky jde dopředu a najednou prostě se vrátí, nevím proč. Tomáš Chorý, Lukáš Provod, ale nic. Tohle bylo ale nejblíž, co byla Slavie. Já jsem nestihl doříct ani předchozí větu. A Ferran Torres dává branku na 2-0. A tady to bylo vidět, ta Barcelona má tu rychlost oproti té Slavii a
tady jako na tu rychlost prostě Barcelona jednoznačně vede. 2-0, 41. minuta a uvidíme, co nám přinese zbytek prvního a samozřejmě celý druhý poločas. Konec prvního poločasu je tady. Barcelona, jak už jsem říkal, vede 2-0. A když se podíváme na údaje o zápase. Držení míče 45% pro Slávy, což musím říct, že jestli takhle by to bylo v tom normálním utkání v Lize mistrů, tak by to bylo hodně zajímavý. Barcelona na střely vede, samozřejmě i na ty přihrávky. My se můžeme jen těšit, co nám přinese druhá půle. Jak sorry borce, já tady u toho jim, jo. Tohle video mě napadlo tak z patra. A zajímalo mě vlastně, jak to dopadne, jo, takže jsem se rozhodl pro vás to natočit, takže určitě nahoď like. A jinak dobrou chuť, jestli tak líš. Ferran Torres, Markovič. To byl zákrok. Tohle už mohlo být 3-0. Rohový kop pro Barcelonu, rozehrávají ho na krátko. Lamine Gmail. A už tady lítají nějaký centry. Lamine Yamal tady půjde na střelu Markovič. Předvedl další zákrok. Ale tyhle dva zákroky po sobě byly hodně dobrý. Rafinha. Vlček vyhrál hlavičkový souboj. A teďka Chorý, který přihrál doslova, nevím kdo tam byl, Pedri nebo někdo takový, tak někomu prostě přihrál. A co jako? Mohamed Cham. A tady už zase běží Barcelona. Pedri tady posílá na Ferrana. Ferran, Olmo. Markovič. Vyrazil to tam nohou. Teď Markoviče, tak už je to třeba 4-0. Provod vyráží, no a Pedri už tady kouzlí. Už tady takzvaně vaří. Lamine Yamal šajtlí, ale Markovič ho do branky nepustí. Pojď ho taky pouštěl, viď? Dani Olmo. 3-0. Tady není o čem. Dani Olmo proběhl obranou jako všechny předchozí góly. Na těch golech ani nic speciálního není prostě. Tam většinou to je tak, že prostě ten hráč proběhne obranou. Ani nestřílej z dálky, prostě jenom proběhnou. Mám tady důležitý dotaz na tebe. Protože samozřejmě máme Slavii, tak v Česku máme i Spartu. Takže kterému klubu fandíš víc? A potom máme Barcelonu. A samozřejmě Real Madrid. Takže tady mi taky můžeš napsat, jestli máš radši Real Madrid nebo Barcelonu. Slavia je ani moc úspěšná se střelama, nebo se střelama teda ano, ale s gólama není v Lize mistrů letos, takže zatím tohle to sedí. Ale střel tam má dost, no, ale neproměňuje. Ale v dnešním utkání tady nejsou ani ty střely. A tady už jde zase Lamine Yamal, Lewandowski, přihrává na Olma, 4-0. 78. minuta, 4-0. Tohle to udělal Lewandowski dobře. Posadil si tam obránce a Daniel mu to tam vyslal. Ale Markovič to tady mohl to trošku líp chytit, jo, ale nebudeme mu to mít za zlý. Máme Oscara, jo, ten už to tady rozebíhá, ale pojďme dopředu, hoši. A bohužel tohle utkání nemůžu ovládat, takže nemůžu Slávii připomoct. Bohužel. Musíme na to tady prostě koukat. A Lukáš Provod. Pojď na branku. A Slávě bez míče. A možná to nebude všechno, protože Lamine Yamal utíká sám na branku. Markovič nechytá a je to 5-0. Byly nastaveny 2 minuty a Mohamed Cham tam ještě něco zkoušel. A tohle to nejspíš skončí 5-0, což je pro Slávii zdrcující výsledek. Ale Slavie proti Arsenalu skončilo 3-0 pro Arsenal. Takže tohle ten výsledek 5-0 by mohl plus minus sedět. Ale já doufám, že Slavie je ve lepší formě a že udrží ne výhru, ne remízu. To vůbec nevadí. Já doufám, že Slavie aspoň ukáže pořádný výkon. V tomhle zápase Slavie dostala 5. Ukázala nám
přesně 0 střel na branku. Hráčem zápasu ze Slavie byl Štěpán Chaloupek a Ferran Torres byl hráčem celého zápasu. Tohle by bylo z toho utkání vše, my opouštíme zápas a já doufám, že Slavie vyhraje. Jsme na konci videa, doufám, že se ti videjko líbilo, jestli ano, můžeš mě podpořit lajkem, odběrem nebo třeba i tím komentářem, nic ti to nestojí, mě to moc podpoří. Vidíme se u dalších videí. Měj se hezky, ahoj.